Ještě se o tomu první! Když tady to nejde! Když tě to tady pustí, ty vole, tak no hurá! To stejnak nedám. To stejnak nedám. Kde? No, okej. Okay. Jo, tady dolů. Oh. Já jsem někde. Ještě díra. Au. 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 Ping pong nahoru. To nedáme. Jo, už jsme 15, už jsme propadli. No. Více! Co to je? To je str... Můžu jít s těma, tou delší, nebo ping pong. No, okej. Okay. Oni mě budou strkat určitě. Budou. Ale nechci, aby mě strkali. Budou. Taky mě nastavuj. Tak mě chytni. Tak. Horešky nebo dolejš? Já nevím, kudy půjdete? Já jdu horeškem. Já jdu spodem. No, já jsem No, já jsem spadla taky. Já jsem taky spadla. Na konci, ty vole. Ne! Já furt chci řečit, abych si vytěla rychle. Ne, jak se do toho mám dostat, ty vole? Ty vole, jsem dole. Táhněte, nestrkejte do mě. Nesrkej! Oni do mě strčili. Kámo, proč já je neodstrčím, oni mě odstrčí snadno. Au! Míček! Ty vole, co to je za tanky? Au! Big Bully, docela jsem. Jaaaaaa! Ty máš trupa se balem vylítl nahoru. Já jdu asi na stranu, ne. Ty místo ti. Sakra nosorožce, já nechci nosorožce. Jsem za tebou s nosorožcama. Ježiši Maria, já jdu tady, tak nejdu, já spadla dolů. Jo, jo, dal jsem to. Hustý. To se počítá. Ne. Ve desátí, jo? Ne, no, já spadla na zem! Já spadla. Dělejte to, vždycky nedělejte to, jinak nehrajem už dál. Já jsem tam! Koč na konci. A teď! Jo, jo, super. Ty vole. Tak jo, jak já spadnu mezi prvníma už řetě. Tak, koukám na Luboše. Čeká naše, až spadnou ostatní jenom. Už mě chytali. Dva už, tři chcípli. Luboši? Ty vole, ty spadněte. To chce někam, kde není tolik lidí, no. Jsou všude. Luboš to má docela dobrý, ten chodí fajn. Že tam někoho nějak moc nemá. Já nevím, kde je. Byl na kraji. Ještě dva lidi, přežijte to, přežijte to! Já chci ještě. Ještě jeden člověk! Já nechci hapat. Jo! Je, hustě vy. Jo, bych dobrý, jak ty vole? Tam je čaroděj. Ruce to pně jde, já vždycky... Jo. Já jsem rád, že vydržím jedno kolo. Tam je kůňka pro Lenky, pro Lenku to out. Lenka, jo. Tak, teď to bude hardcore. To budou zase ty skurvení tučňáci. Tak skurveně dementi, dádi furt kradou toho tučňáka, prostě tahaj, ty vole. Ale když se to napíšte, tak se tam udělal stačně z achievementu. Oh my god, no se to chci vyhýbat. To by se nám mohlo jít, no, uvidíme. No, já bych ještě nějaká na to bude shiftem a pak už ten shiftem musíš držet. Musíš, nějak ho pustíš.
Aha. A tady musíš se vydržet v aréně a nenechat se srazit těma kurvama. Jo. Takže to budu mezi prvníma. Oh, šajsa! To byl dobrý úskok. Tak. Oh, šajze. Trkej tam koně. Kdo tam trká koně, nebo co? Ne. Nosorožec. Nosorožec trká koně. Ten tam prostě stojí, ta palma. Ty vole, buši. Zdraj! Já jsem byl osranej! Lumoš ještě žije! Uiii! Pošpejte! Já už jsem se šla koupat. Jdou po tobě! Utěkaj! 4, 5, 4, 3, 2, 1, 1! Dobře ty! 5, 3, 3.